Jdeme se podívat na. Pozvali mě do DVTV na rozhovor. A je to nějaký cápek, který mu je tak 9 let nebo kolik. Jsem zvědav. Na první pohled kluk jako každý jiný. Rodiče ho ale od malička vedou k samostatnosti. A tak cestuje sám, nejen počas. Ve svých deseti letech mluví dvěma cizími jazyky. Ah. Od... lednici nechali příbor, je teďka hrozně studený. Ah. Tevřel si taky softwarový servis počítačů, aby si vydělal na nový počítač, který si chce sám sestavit. Dominik Petr je nejmladším hostem DVTV. Vítej. Dobrý den. <laughs> Dominiko, i tady se Seš tedy sám, když jsme o tom mluvili. Tenhle cápek má jako vlastní servis na počítač, tím. Tátou, tak on říkal, že sem s tebou nepůjde, že je to prostě tvůj rozhovor. Tobě to takhle vyhovuje? Seš s tím v pohodě? A, ano, vyhovuje mi to. Jsem, jsem rád, když můžu takhle sám cestovat. Uhum. A nechtěla bys, aby tady ve studiu třeba byl táta nebo máma? Nepotřebuju to. Nepotřebuješ, jako, že se v tom cítíš prostě hezky a dobře i tak? Ano. No a pověz mi, jak jsi sem přijel, Já. protože z Jeseníku je docela dlouhá cesta. Tak přijel jsem vla, vlakem, což je jak vždycky jezdím do Prahy, a pak jsem se, přijel tra, tramvaj na tady stanici Křížíková, trošku jsem se pletl jsem šel na druhou stranu mm -hmm. Ale Karli... že moje let, že jsem byl rád, když ty vole ve 12 jsem poprvé sám jel tramvají. Já <laughs> místo toho, aby jsem, takže jsem si pak musel vrátit a nakonec jsem třeba o hodinu později přišel. Ale jinak jsem se sem nakonec nějak dostal. Takže hodinku vlastně navíc ti to ale to bolo... jako při té orientaci. No. Je jedna věc, jako mít samostatné dítě, ale za, na druhou stranu, i kdyby to dítě to bylo schopné, já bych v deseti letech nenechal svého syna jet samotného do Prahy vlakem. I kdyby to byl schopný, to je prostě ty vole. To je jako fakt rádi docela nebezpečný, podle mě, jako v tak mladém věku. Protože je tam fakt jako dost na to se pos, jako něco jako posrat. Nebo že tě ráně někdo se může unízet. ale nevím, cokoliv. Ani nevím, jestli hodinku, ale třeba půl hodinky, a, mm -hmm. ale mě stačilo se zorientovat a pak jsem se sem už dostal. No a jak se zorientuješ? Zorientuješ se, potřebuješ k tomu, předpokládám, navigaci? Nebo jak no, vlastně? tak já jsem měl předem naplánovanou trasu, že kam mám vlastně jít. No. Akorát, že, akorát, že místo toho jsem šel na dru druhou stranu, mm -hmm. takže mi to, abych šel dolů, tak jsem šel nahoru. A tam... A, a pak jsem vlastně, že... Prostě jako, že zjistil a tak jsem sedl někam do kavárny. Zeptal jsem se jich na jejich adre, na, na adresu, na jaké mm -hmm. teďka se. Kámo, ten sápek má v deseti letech lepší sociální skills v komunikace jak vy. Vy byste v životě nedokázali jít za někým a zeptat se, kudy jít. Zadal jsem si do, do doma, padal jsem si tady studio ekonomia. A zjistil jsem, že jsem na druhé straně a tak jsem prostě se na to podíval na tu cestu a šel jsem dál. A šla jsem dál tam. No a v takové situaci cítíš nějakou třeba paniku, neklid, anebo dokážeš zachovat klid a podíváš se na to zkrátka s nadhledem, uklidníš se a tu situaci vyřešíš? Jak se u toho cítíš? Já, já, jsem, já jsem, v klidu, já, já vždycky jenom si prostě řeknu, že, jakože že, že zbl, zbl, jsem to, šel jsem spát, Špatně, diozoval, ale prostě jako. Jsi nah. v klidu. Jsem v klidu. No. no a sám jsi tedy našel taky a zaplatil jízdenky a tu cestu jsi připravil doma sám předem. Já jsem si připravil doma sám předem, jsem si to zaplatila, pak mi rodiče říkají, že pak jim dám všechny jízdenky a oni mi to pak proplatí. Mhm. Vole. Pak je tady Johnny který souvisle do Olomouce není schopný najít jediný spoj, který by neměl alespoň 4 hodiny spoždění. Třeba zkontrolují rodiče, anebo prostě jedeš úplně po své vlastní trase? Mm, po, po, své vlastní, jako pak to třeba i probe, proberu s rodiči, má, oni mi třeba jako, můžou říct třeba taťka, že, jako, že že, by bylo, že, jako, že by podle, pod něho bylo lepší, kdybych třeba jel vlakem o hodinu dřív, nebo nějak tak. Mm -hmm. Kam a kdo jsou jeho rodiče těle reálně vynalezli lék proti rakovině, ne? Mm -hmm. Jako, ale jako, ale jinak se mi moc do toho jako netu. Neplete. No. <laughs> no a poslechneš ho někdy? Ano, poslechnu. Někdy jo. A řekni mi, kdy jsi začal takto cestovat? V tak to lety? cestovat? Tak to nevím, to, to, od malička jsem už s, ro, s, rodi, s rodinou z, začal cestovat. A sám? A pak sám. Jako hele, respekt. More, ale jak jako od malička? To maličko je teď? Jsem už začínal jakože třeba jakože ve v čtyř letech tak trošku začalo, ale to, když jsem čtyři roky, tak se mnou pořád, jakože buď třeba průvodčí prů týdal mm -hmm. ve vlaku, anebo prostě, anebo prostě mm -hmm. jsme měli domů, taťka domluvil někoho jinýho, než... Jak jako čtyřech letech? Já jsem podle mě ve čtyřech naučil tak chodit. <laughs> Jak jako ve čtyřech letech? Prostě jako sebe, aby mě třeba hlídala, jako jenom, že aby se mi do toho nepletla, ale by prostě jenom šlo se mnou, jakože, mm -hmm. aby to a... A jinak pak třeba jako nevím, po dvou letech, už od, od šesti, od pěti, jako od šesti třeba, to už jsem jako chodil už úplně sám, že už jsem jezdil prostě za kamarádama na, na prostě do druhého okresu a nevím co. Tak no, Máš nějaké záchytné body v podobě třeba známých lidí? Třeba teď skončíme tady. Nerd, ale jste jich říkal, že vše, co si pamatujete do tři života není pravda, má to zkreslený tenhle cápek, ne. Má giga paměť. Je poměrně pozdě a tebe by čekala cesta zpátky do jeseníku. Předpokládám, a že večer nepojedeš? Nepojedu, pojedu, pojedu ke Strejdovi a u toho budu přespávat. Tady v Praze? A tady v Praze, ano. A co třeba metro? Není to trošku obtížná záležitost? Podle mě ne, jak už to má naplánovaný, předem nastudovaný, tak tím prostě jedu a už to jako vím, jak... Ten cápek se v metru v Praze orientuje líp jak já. Já bych v Praze sám metrem nikam nedojel reálně. Já oh. jsem tím moc sám nejezdil a já teda mám vlastně jednu takovou, že historku, že když jsem jel poprvé nebo podruhé druhé sám do Prahy, podle mě poprvé, jsem byl ještě v první třídě nebo v druhé a já jsem trávil ze školy, že vlastně já bydlím v takovém městě jménem Jeseník a, a já, si... já ho dobře znám, tam jsou lázně. Ano. <laughs> a já jsem měl ze školy, která je ve Vápené, což je taková ves... A moje jeseník je hrozná prdel, jako... Sorry všem, co žijou v jeseníku, ale jeseník je strašná prděl, tam bych bydlet nechtěla ani omylem. Vice, blízkou mm -hmm. a... A prostě všechny děti, jakože buď prostě tím vlakem, jeli prostě jakože na Javorník, nebo prostě na Jeseník. A já když jsem prostě pan, panu průvodčímu tam ukázal, že prostě jakože jízdenku kde na Praha hlavní nádraží, tak on, a kam to prostě jedeš? A pak pak ještě volal rodičům, že jestli mi náhodou neutíkám z domova. Mm -hmm. no a jak často se třeba s tímto potkáváš, že se tě lidé na ulici, ve městech ptají, jestli ses nestratil, kde máš tátu, kde máš mámu? A to se, to se mi už takhle moc neptají, spíš si nějak... Kámo, tenhle cápek, když bude dospělej, tak ve reálně bude krást všechny house. Vyloženě pro vás nezbyde jediná žena, protože všechny tenhle cápek je prostě bude mi pro sebe. Když ptají, že jestli tady že, že jestli jedu sám a když jim řeknu, že ano, tak jsou překvapení, ale jako už na mě nikdo jako že polici nebo rodiče nebo nikdo nevolá. <laughs> to Nebudoucí ale... prezident, tomu Lecápkovi bych absolutně v klidu svěřil státní rozpočet. stávalo. Třeba, myslím, třeba, že, myslím, třeba že by s ním poradili. na Kypru, když jsme byli na Kypru. Když hnedka po tomhle začne mluvit o Kypru. Tak tam, tak tam už je to trošku větší město, vlastně jsme byli v trošku větším městě a tam jsem jel sám do obchodáků. A zůstal jsem tam trošku déle než obvykle, já jsem tam chlídal, je, jezdil docela často, mm -hmm. ale teďka jsem tam zůstal docela díl, než obvykle, protože jsem měl víc času. A tam, a tam prostě jakože pán, který tam hlídal, za mnou přišel, že prostě, že jak se jmenuje, jsem tu sám a nevím co, já jsem prostě řekl, ano, jsem tu sám a zavolal na mě polici. Já jsem to nevěděl, já jsem jenom viděl, že něco hlásí do vysílačka, to třeba bylo 15 minut předtím, než jsem chtěl odjet. Mm -hmm. A On prostě zavolal to. Že mi řekni, že sám letěl. Dělal, tak já jsem pokračoval v tom a pak tam přišli a vzali mě a prostě tři dny na stanici. Byl jsem na výslechu na všem. A... Drželi tě tři dny na stanici? No jako, ne jako tak, ale prostě, že jakože do Spíš nocy, se zajímali. Jako, že je, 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 prostě to bylo večer, jako mm -hmm. celý... Vzali večer na výslech ti jebe. Druhý, den, den, a ráno tam šel taťka, a pak já po škole na výslech a... Myslím, jako, že, že pašuje drogy. Jak to funguje, jak... jakým způsobem cestuješ, proč to děláš a no, tak že Prostě, jako, že, že jak to bylo, jestli mě jakože doma něco to, mm -hmm, nebo nějak tak hrozí. A, no a No a nakonec mě teda pochvál, že jsem šikovný kluk, ale že tady teda jakože nikoho ještě takového v tom městě neviděli. <laughs> Takže ale chápeš to tak, že vlastně ti lidé se o tebe bojí tak. a že je to spíš jako. Ty vole, tak tenhle cápek, ty vole ochrana, že tě nechtějí šikanovat na těch cestách, ale že tě chtějí chránit. Chápu. Mhm. No a je něco, co ti zatím rodiče nechtějí dovolit? Nechtějí dovolit, tak jako, tak jako zás... Protože letadlem to třeba asi úplně tak ještě nejde. letadlem, kdyby, jako kdyby rodiče, jako, jako třeba, že to nebylo, tak jako možná by ještě, jako že třeba za pár let, jako už možná jo, ale já, ale jako, ale jako v letadlem ještě taky moc ne. A i autobus jsem když jsem jednou jel do Řecka, oh! tak, tam, tak tam jsem vlastně měl, že tam se mnou jel. Ten cápek bylo slova v Řecku dřív jak já. A jakože jedna paní, ale ne, jakože z rodiny ta jenom podala pasy všechno, ale jako mm -hmm. pořád jsme nemohli jít úplně sám. Jakože. Ono to samozřejmě Je ani hla. nejde. No. Ani v společnosti. Asi by se divili. Já někdy, no to jsem, tak jsem to myslel tak, já jsem ještě taky někdy byl Není v Řecku. to úplně ještě možné, tak ale až, až, to půjde, tak se těšíš? Ano. Až se dočkáš, že budeš třeba moci letět úplně sám. No a řekni mi, kde se... Si... V Řecku je fialová drahota, ne, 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 premiér Řecka. V Řecku je drahota, který jako se mi co taky sa. Ty byl teď o prázdninách. Tak teď o prázdninách jsem jezdil třeba jako jenom přes okresy, jakože za, za kamarádama a někam a někam tam, jako v České republiky jsem u prázdninách, jakože zatím byl ten, tyto prázdniny jenom s rodičema. A mluvil jsi o tom Kypru, tak kde jsi vlastně byl sám nejdál? Sám nejdál jsem byl asi ty tři týdny v řecku na táboře. A tam si tedy dojel sám, nebo respektive jakoby s, tři týdny. s takovým tím vzdálenějším dozorem? Kámo, já si pamatuju, když mě rodiče poslali samotného na tábor, na dva týdny, já jsem myslel, že zdechnu ty vole. To jako to, to, kdyby mělo být ještě v zahraničí, no to by byla pro mě absolutně děsivá představa. Ale cestovala si prostě sám. Mm -hmm. A tři týdny si tam byl. A tři týdny jsem tam byl na táboře. No a pak, akorát, že to jsem v podstatě cestoval do Řecka, do města, tam si jiný dozor už vlastně pro mě přišel a, a tak. Kdo chodí na tábory? No lidi, co mají kamarády, takže... Jo. No. no. A, a pak jsem třeba jel zpátky s tím stejným dozorem, co tam bylo předtím, a, a pak jsem šel domů. No a nestýskalo se ti, jak často si třeba s rodiči telefonuješ, když no. jsi na cestách? Když jsem byl na, na, v tom řec, Řecku, tak oni tam třeba jakože mají pravidlo, že nemůžeš jakože prostě, že třeba nevím, do tři dnů, jakože prostě, že... Ale ty jsi můj kamarád, nejméně, nejmenší parasociální vztah. Volat s rodiči, jako tak, že jako... Na tom táboře. Na tom táboře. A jsem nedalší další den chtěl volat rodiči. No, nešlo to. Jako nemůžeš. A nešlo to, jakože oficiálně, a proto prostě mi tam nějaký z těch vedoucí toho tábora nějak půjčil telefon. Ty určitě kvůli tomu? Tam kvůli Fialovi byl drahý tarif. A tam vytočil číslo. Mm -hmm. Takže třeba každý den si s nimi asi voláš, my. Ano a tam jsem si s nimi teda volal Volal každý týden, pak už. Každý týden, Nikoliv každý den? a Na, na tom na tom táboře každý víkend. Uh -huh. A nestýskává se ti, zvládáš to? No, kohodě. tam na tom táboře se mi právě stýskalo, to bylo až před třema lety. No třema tak to ti lety, bylo tak. sedm. No, ano, to bylo sedm a tam, ten, jak jsem to jeden, ty dva dny potom nebo nějak tak zavolal, tak tak vlastně jsem hned, hned tačkovi říkal, že. Tati, nějak mi tady pošli nějaký autobus, já už chci domů. <laughs> Ale neposlal, ne. musel z to vydržet. No a cestuje se ti po Česku stejně jako v zahraničí, nejsou třeba problémy tam bůž. cizí jazyky? Um, tak nějaký jazyky umím, nějaký ne, třeba jako umím, umím česky, slovensky, anglicky, řecky. Takže při nejhorším se všude domluvím anglicky. A, a jako pokud... A se posledu ten sápek reálně. Umí anglicky líp? Jak většina tohohle chatu. Jako tady prostě dokola jsou podle mě jazyky docela podobný, takže jak kdybych třeba že byl třeba někde, nevím, prostřed uh, Ruska nebo někde, tak bych se podle mě jakože domluvil. Jakože nějak jako domluvil a buď, Ruce, nohy. No, buď anglicky, anebo prostě, anebo prostě jako zase rozvěděl, že ty jazyky jsou tady docela podobný, že jako mm -hmm. ně něco, by, no. něco by mi rozuměli, něco ne. No a proč jsi k angličtině přidal zrovna řečtinu? To není úplně obvyklý jazyk. Myslím, Žala, to máš proč bílou to je Protože to nejlepší. já jsem v podstatě na čtvrt řek, na čtvrt Čech a mm -hmm. na půl slovák. Takže proto i tvoje první větší cesta mířila do Řecka? To si děláš prdel. prdel, no. vody na půl slovák a i tak se dobře orienté v metru. My jde hromady. Lákalo tě? Jako, jako proč tam prostě jako že no, asi proto proč, jako já jsem, já jsem prostě řek, tak jako, tak jako jsem tam prostě. Já jsem Řek a tak jsem to řekl. <laughs> Když jsem byl malý, tak jsem tam často jezdil, teďka už jezdíme na Kypr, ne do Řecka. Mm -hmm. Ale jinak jsem tam jezdil. No. Mm -hmm. a no a co byl zatím tvůj nejzajímavější výlet? Můj nejzajímavější výlet, tak to byl třeba. Nejzajímavěj... Já jako, Mě jenom moc nejde o zajímavost. Mm -hmm. Jako, já prostě mám rád každý výlet. To je gigačet! Ten je jak skromnej, mě nejde o zajímavost. Já jsem rád za každou příležitost vycestovat a poznat nové. Holy! Každý výlet ti dá ten pocit toho dobrodružství a je vlastně jedno, na jaké místo jedeš. No a stála se ti třeba nějaká zvláštní příhoda, něco opravdu hodně vtipného? Jako třeba s těma policajtama mm -hmm. na Kypru, nebo s tím prostě průvodčím tady. Já taky jsem ještě, jsem kdysi ještě projával noviny, že já jsem prával noviny, potom nanuky a až potom když už jsem třeba byl dobrý v těch počítačích, tak jsem si jakože i to začal si to, což dělám zdarma i ty opravy počítačů vlastně. A ty noviny, jako tam už na mě prostě různý, nevím, pubertáci a někdo prostě jakože volal. Proč tu delete ruštinu? No protože tady delete úplně jakýkoliv jazyk, krom češtiny nebo angličtiny, že nebudu riskovat, že mi tady vole rusky napíšeš N bombu a já tady nebudu po modech chtít, aby překládali každou ruskou zprávu, co ty napíšeš. Policí, že a to a vlastně a vlastně jsme to vždycky vyřešili, protože to taťka a řešili jsme to i s právní, správníkama a prý, proti tomu není žádný zákon, že pokud si nevydělávám do 30 tisíc za rok, takže nemusím mít jako, nic, že můžu. Mm -hmm. Že můžeš jako dítě vlastně si prostě přivydělávat. Ano. No a máš nějak... No, ne, měsíčně nebo ročně? Že pokud si nevydělávám do 30 tisíc za rok, takže nemusím... Jo, ročně. Jo, tak to jo. Říkal s právníkama, chat, on to probral s Czech Cloud právníkama, ti mu to řekli. Přijmit mi že nic, že můžu. Mm -hmm. Že můžeš jako dítě vlastně. Ale určitě platí 82% dělá, procent. daně. No a máš nějaká pravidla, která na cestách nikdy, ale opravdu nikdy neporušuješ? No, tak jako pravidla, jako podle toho, že jakože... Já si, často ani pro, já si často prostě nikam vyrazím, jakože po městě, dokola a třeba jako mám takový pravidlo, že jakože asi žádný, tak jestli jsou nějaká pravidla, která prostě neporušuješ. Třeba ve vztahu k lidem. Samozřejmě předpokládám, že kdyby ti někdo říkal, že tenhle cápek dřív podá jeho první daňový přiznání, než vy budete mít sex. To je neuvěřitelné. Tak ty s ním nikam nepůjdeš. Taky. No, no, no. Takže takovýhle věci si hlídáš. Takové věci si hlídám, že nikam nejdu. I třeba, když se někdy jakože rodiče s někým domluvili, že mě jakože prostě někam vezme, že, na, že na cestě někam, uh -huh. že byli s někým domluvený, tak on přišel, že jsem domluvený s rodičem a pojď se mnou. A já, a já, a já, a já protože mě učili, že ne, tak já řekl ne. A pak mi rodiče řekl, že s tím si měl jít, že s kým jsme byli domluvení. No a ale, ale to, to dobře mě, děláš. No, Důvěřuj, to, to, ale prověř. To, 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 to mi, ne, to mi vlastně No a máš nějaký talisman? Něco, co třeba na cestách vždycky musíš mít sebou? No, třeba jako sebou... No, možná jako si je svůj telefon, že kdyby se něco stalo, tak zavolám, ale ten taky jako, že moc nepoužívám, že když se něco stane, tak zavolám. Mě by zajímalo, co má za telefon, kam abych skapal smíchy. Ty tam teďka vytáhnul, protože ten iPhone 13 Pro Max, tady by byl větší jak jeho hlava, ty vole, to by, to asi Ale zdechol. na talismany moc nejsi. Ne. Ty už si to zmínil, od 6 let si sám vyděláváš, na co si potřeboval vlastní peníze? No, jsem si chtěl vydělat třeba jako na na notebook, který teďka mám. A první jsem si chtěl teda na foták, ten jsem si nakonec nekoupil, pak na telefonu, ale místo toho jsem si koupil tablet. Pak jsem si vydělával na, na ten notebook, který jsem si koupil a začal jsem se na něm učit. A teďka si v podstatě vydělávám jakože na nějaký... Kámo, proč si tenhle týpek deseti letech byl schopný vydělat víc, jak většina tohohle četu za celý jejich život? Takže silnější počítač, nějaký třeba jakože na hraní her a takový. Mm -hmm. Kámo, on si koupil v deseti letech, si vydělal na notebook, gaming PC a foťák, nebo co to ještě říkal? Ní počítač si tedy vydělával prodejem zmrzliny a těch novin? Ano, na novinách jsem vydělal 7 tisíc něco, třeba 7,5 tisíc a a na, a na 7,5 tisíc taky, měl jsem 15 tisíc, jsem si jak ti napadlo prodávat zrovna zmrzlinu na nuky? Kamu to je takový bůle? On jako prost... že... prostě... v deseti letech vydělávat takový bomby, ty vole. Tři... Tři... třeba jakože s novinama, mi to vždycky taťka nabídl, jakože a já jsem si to rozmyslela, Řekl jsem, jestli to chci nebo ne. A ty opravy počítačů v podstatě, že mě už nebavily ty noviny ani na nuky, a tak jsem si, si já tak řekl, že já si prostě chci dělat něco, co chci já, třeba opravy počítačů, to mě bude bavit, a tak jako a tak jako, no, dělám to, no. No a jak to tedy teď funguje? Hlásí se ti opravdu jako klienti, kteří chtějí, aby si něco opravil? No, občas jo. Takže jako když někdo prostě něco potřebuje, takže prostě jako, že půjde na dominikpetr.cz, takhle každým jako, že říkám, uh -huh. že jako já často chodím do kaváren, Come on, pravděpodobně dokáže líp poskládat počítač jak já, že já jsem se nedokázal vyměnit ani ramky. Do prostě kadeřnictví a takový tam dávám vizitky, říkám všechno najdete na dominikpetr.cz, říkejte klientům. A pak se mi jako už pár ozvalo, ale, ale jako většinou to... Máte všemu vlastní doménu? To taky nevím, jak se kur... Bylo jako, že něco, že oprava elektrokoloběžek, což já vůbec nedělám. Mm -hmm. Nebo prostě jakože já spíš dělám ze softwarem a často chtěli něco, že výměna displejů a takový. Na, na, no a, a co teda všechno jsi schopen opravit? Cokoliv co se týká softwaru, například zrychlit počítač, přeinstalovat, nainstalovat, nastavit a s počítačem, s mobilama i s televizem a to umím tyhle, tyhle stejné věci. A prostě všechno, co se týká jakože softwaru. A z, Nemůžeš ho porovnávat se sebou. je pravda, musím to porovnávat se svým starým já. No, a moje starý já taky neumělo <laughs> nic z toho. počítač se většinou jakože nevypadá, že se to týká softwaru, že jakože, že si třeba musí dát nějakou novou součástku, ale to jakože, ale já jakože umím udělat i nějaké věci bez toho, abych třeba potřeboval nový součástky. No a jak jsi tohle naučil? Tak jsem se jakože, učil předtím, jsem se to hledal Googlem, na YouTube, nevím kde všude. Ale pak jsem si koupil ten svůj vlastní Nokia. Já přesně vím, na jaký tutoriál se koukal. Já přesně vím, na jaký tutoriál se koukal a podle čeho se učil. To nejvíce důvěryhodný. On si určitě, čer, on určitě prostě šel na ten YouTube a že, hm, potřebuji najít tutoriál, který mu lidi budou důvěrovat. Otevřel YouTube, klikl na první věc a našel ten goldmine. Ten prostě ten jedeš. Ten... Najdeš sápka, co mi tak dobře anglicky, nejlepší tutoriál. To je zaručený pravidlo. Tak pak už jsem se tam i všechno zkoušel, učil jsem se, učil jsem se víc, četl jsem prostě někde na internetu různé typy, zkoušel jsem, jestli fungují. Dokonce jakože i mám strejdu, který tady v té Praze, který toho ještě trošku víc vyjaučí mě. A m, taky jsem třeba byl už ve tří firmách, jakože že na praxi s těma má tam něv. Jak jako na praxi? Kámo, v deseti letech jedinou praxi, kterou jsem měl, bylo vězení krupicové kaše. Něco naučili. Mm -hmm. No a řekni mi, co na tohle všechno říkají tvoji kamarádi a spolužáci. Nechtějí třeba taky s tebou podnikat nebo něco podnikat. No třeba, když jsem právě. Komu to bude jak mladý Pablo Escobar rozjede ten biznis na okrádání vyloženě se svýma spolužákama a bude to výst. Že taky přivydělávat, ale svým rodiče nedovolili. jim to nedovolili. No, jakože třeba jeden můj kamarád rodiče. Když říkal, že já si taky takhle přivydělávat. Jako oni to říkají a pak, pak vzistil, že je to obrovská držina chtěli byste to oprít. No ono člověk musí vydržet, ono taky u tebe to trvalo pár let. No. Nech jsi z něco viděla, Víte, ono to trvalo třeba dva roky? No jako prostě různě, jakože prostě... Co je to že... vytrvalost? No jakože prostě, prostě, prostě jakože... Oni jsou většina lidí, nebo prostě děti, jako moji myslí, že jakože začínají podnikat, že jakože, že to bude lehký, prostě jenom prodám, ale pak třeba říkají, že jim to nikdo nekupuje, že jim je, že jim je venku, venku zima, že je nebaví tam stát, že chcou dělat něco jiného a nevím. Ne asi absolutní beta mindset, zatímco tenhle gigačet stojí venku v mínusových teplotách a má v... že on ví, že jeho první priorita je vydělat ten cash nějaký pocit toho, že se necítí tak dobře, je vedlejší. A nevím co a prostě jako, pak to tak nebaví a nechtěl to dělat. Není giga hele jo čed, já vím, že mu akorát závidíte, že vy o deseti letech dosáhl mnohem více než vy. No a tebe to nikdy nenapadne, že třeba bys chtěl dělat něco jiného a třeba když se zrovna ve chvíli, kdy je ti zima nebo máš na něco chuť, že bys třeba měl potřebu odejít z té situace nebo toho, co v tu chvíli dělá? Jakou pak prostě, když ta, jako já, mě už nebavily ty noviny ani nanuky, tak jsem se rozhodl pro, pro, tu opravu počítačů, protože jako to mě zatím baví. Takže si prostě vybereš něco jiného, když už ta jedna věc. No a co ještě kromě cestování a počítačů tě baví? Kromě cestování, počítačů, tak já třeba rád chodím jakože po, po, ho, po horách, tam někde jakože, v, v, to je trošku jakože podobné cestování, ale to jako moc není, že prostě tam chodím jako kolem hor, v jeseniku, mm -hmm. jakože hledám, hledám tam různě. Já jsem rád, že jsem se tam jakože narodil, že to je podle mě jakože strašně dobrý město, že jako kdyby to bylo velké. Jeseník je se někde skvělý věc to na žití, kopiju. Jako v Praha, tak tam bych takhle až jsem moc jako dělal, tam mám hory všechno, mm. takže jako tam je to strašně dobrý. A co no, bys chtěl být? Ty hory jsou tam většiná <laughs> tak asi dobrá věc. Tím o, prostě ajťákem nějakým. Aťágem. No a co je teď tvůj nejbližší sen, který by se chtěl splnit? Který by se chtěl splnit? Tak různě jakože třeba Jakože třeba jsem chtěl, jsem si ještě nedávno vydělávala kůže, že na to, že jsem chtěl jet, letět do Londýna. To, to, jsem už skoro koupil letenky, akorát, že tam pořád naskakovala chyba na stránkách a pak jsem si to spočítal, zjistil, že na to vlastně ani nemám peníze. A to ještě teď ani nejde. To bys musel já, vlastně mít taky dozor. že bych to mm -hmm, měla, no. jakože já bych... Kam vyloženě chtěl zaplatit letenky za tátu, ty to vole. To a a, a teďka ale si chci, že jakože spíš vydělávám na ten nějaký herní počítač, vždycky měním, jakože pořád měním jaký, že jak se jako učím, nebo prostě, že pořád měním... No, On tohle zápek podle mě v 15. bude mi postavený svůj vlastní barák, prostě. Tvoje požadavky na něj, že jedna, co bych ho potřeboval, tak jakože měním, že jaký chci, jak drahý chci, jak, jaký komponenty v něm chci, já nevím co, ale prostě nějaký. Taky, mm -hmm. taky. A ten by si tedy sám sestavil? Ano, ten bych si sám sestavil, jakože koupil bych si částky a pak si to prostě tam nějak to... Dominiku, byl to úžasný vole. rozhovor, děkuji ti za něj, moc ti děkuji. Za všechno, jsi moc odvážný, ať se ti daří a taky firma ať ti šlape. Měj se moc krásně. Děkuji moc. Že taky firma ať ti šlape, to je boler prostě. No a kohodle, ho hodný, jako tohle je hodně úctíhodný, jako nebudu To je velmi jako úctíhodný. Pozitivní komentáře, skvělý like to dislike ratio. Ole. Uchtihodný výkon od chlapce, ale nedůvěřuju, že by se ve společnosti nevyskytovaly osoby se zlým úmyslem, měla bych velké obavy. Jo, to je to, o čem jsem mluvil taky, no. Já mám vlastně i ten svůj kanál. Jak získat odměny zdarma? Real? Hovno, to je stream? Karadí zde vidím. Eh. <laughs> uh, jsem Sokrates to se poladí, kvalita videa se poladí. No já tam ještě něco na tom kanále. My Discord PC service? Víte tam vás u tohoto videa na kanále Píš servis řešeník a dneska vám ukážu, jak mě kontaktovat. Takže okay. první na moji webovku domenikpetr.cz, odkaz vám nechám v popisku videa. A zde buď můžete kliknout úplně na vrchu požádat o nabídku. To jak má propracovaný ten web. A tady ho vyloženě fotí felou kámoš. To je boler. Tady mají recenze. Vídve. Vídve? Mu tak co napsal recenzi? Co ti jebe? Hovno. Teryl? Je Dnes mi Dominik pomohl zrychlit notebook. Je moc a velmi doporučuji všem, kdo potřebuje. Hovno. To je boler.